První světová válka, kterou doprovázela obrovská hospodářská krize, znamenala naprostý nedostatek základních surovin. Lidé na prahu zcela moderní doby museli začít hledat vhodné alternativy, umožňující naplnit základní životní potřeby. Časté byly návraty k prostředkům využívaným v minulosti. Příkladem mohou být lojové svíčky, které opět začaly nacházet své uplatnění. Lojové svíčky byly ve starším období používané zejména v tradičním lidovém prostředí, a to mnohem více než drahé voskové svíce, které sloužily pouze k výjimečným obřadním a svátečním příležitostem. Během první světové války našly své uplatnění svébytné svíce, označované jako zákopové. Jednalo se o alternativní zdroj světla a tepla, kdy mohly být využity i k přípravě pokrmů. Zákopové svíce se vyráběly z konzerv, jejichž používání se plně rozšířilo právě během první světové války, co by vhodné možnosti, jak uchovat potraviny pro armádu. Prázdné konzervy se vyplnily srolovaným papírem a zalily rozehřátým lojem. Ovšem během válečného období se i lůj stal naprosto nedostatkovým zbožím a byl všemožně nahrazován. Konzervy na výrobu svící se využívaly i za druhé světové války.